dnes jsme otevřeli brány Muzea barokních soch programem zaměřeným na restaurování a o restaurování se budou moci návštěvníci dozvědět něco více i v průběhu celé sezóny, protože od května přímo v expozici muzea bude pracovat na restaurování dvou soch svatého Josefa a svatého Tomáše. Akademická malířka Hana Vítová, takže když se k nám návštěvníci vypraví v květnu, v červnu, v červenci, tak ji určitě zastihnou u nás při práci. Dnes začala vernisáži také výstava Chrudim od fotografa Radka Kalhouse. Výstava se vztahuje k připravované knize Chrudim, jak ji neznáte, z autorské dílny právě fotografa Radka Kalhouse, historika Ivo Šulce a grafičky Evy Francové. A v výstavě je připravená soutěž, ve které mohou návštěvníci vyhrát. Členem Sdružení historických sídel Čech, Moravy a Slezska. Toto sdružení každým rokem organizuje nebo dává náměty na takovou akci Brány památek do Kořán. A letos uplyne 350 let od smrti Jana Mydláře. Takže celá tato akce Chrudimi bude mít název z pranýře na popraviště a vlastně bude se dohrávat ve víkendu, který jsem vzpomenul, 25. 26. dubna. 25. dubna se Chrudimské náměstí Reslovo promění do středověkého tržiště. Ty dvě hodiny vyvrcholí ve 9:45 popravou. V sobotu dopoledne od 8 hodin bude opět k vidění na náměstí středověk. Jídlem počínaje malováním nejen lilí, henou teda, nebudem to vypalovat.